Mně se žije tak, že bych to nevyměnila za nic na světě s nikým jiným, s ničím jiným, nikde jinde na světě. Nejdřív byly 35 roků potíže a pak najednou přišlo něco jako z nebe. Když byla nejhorší situace u mě v rodině, se synem, s maminkou, tak najednou se přede mnou zjevilo něco, co k nám po několika z těch letech zapomenutí přinesla východní filozofie, tak z toho hlediska jsem se začala živit a zkoušet, co to se mnou udělá, jestli mají ty východní národy a Inkové a Májové a Egypťané a naši prapředkové pravdu. A ku podivu mají. Začala jsem dobře spát, přestala jsem mít pilovou alergii, přestala jsem mít chronickou zácpu, přestala jsem mít chronický zánět žlučníku, přestala jsem mít chronické bolesti v páteři. Všecko to mizelo. Je to tak, když má člověk v pořádku energie, tak má v pořádku buňky. A když má člověk pořádek v buňkách, tak touží mít pořádek na sobě i kolem sebe. A aby měl člověk pořádek v energiích, tak například každý den takhle visím. Počítám do 75 a snažím se zhluboka dýchat a protahovat páteř. A má to nebo vlastně několik smyslů. Tady jsou dráhy močového měchýře a tadyhle podle dráhy močového měchýře jsou vstupní body energie. Protože žiju v Krkonoších, tak se snažím jíst nejvíc to, co roste tady a co zraje tady kolem nás. Tak jíme hlavně celá obilná zrna, jáhly, žito, pšenici, rýži naturál, oves, pšenici, kukuřici. Potom jíme hlavně hodně zeleniny a trochu luštěnin a trochu ořechů, mandlí, oříšků a ovoce našeho zdejšího. Na tomhletom baráku mi skoro každé prkno a každá cihla prošly rukama, protože od jak živa fyzickou práci si velice cením. Hrách a kroupy, do sladka pečené cibulky, loňský gigant na vodě s oříšky, dýně osmahnutá na tuku, kadeřávek na páře, trochu mořských řas. To je jahelná kaše slazená uvnitř i navrch rozinkami. Kolik máte v pase, by mě zajímalo. Já už jsem si dlouho neměřila, ale myslím, že tak 55. A váha 45. Výška 162. Děkuju. Naložím tam teda čočku s tím, s mrkví a s celerem. A cibul a červenou řekvičku a okurku a ještě zelí. Pak na to dám uzenou tofu. A ještě jáhly. A teď tam dám červenou řepu, podušenou s mrkví. Dobré chutnání. Děkuji. Hezky ty zrníčka rozkousejte, děti. Racionální výživu tady na naší školce děláme od září roku 90 a přineslo nám to veliké zlepšení na zdravotním stavu našich dětí tady ve školce. Já mám rád mrkvičku s jáhlama, brokolici, čínský zelí a řekvičku. Buchtičky s krémem, salát a kyselo. Buchtičky s krémem. Buchtičky s krémem. Jak je to dělané? To jsou buchty celozrnné z celozrnné mouky a jsou politý sojovým dezertem. To je dobrý teda. Tohle je moje dcera, tohle jsou moje vnoučátka. Tímhletím způsobem se stravujou již 6 roků a teď snídáme zrovna. Máme pohankový nudle. Babička naše, ta byla na tom zdravotně velice špatně a díky tomuhle jídlu je takřka k nezničení, jo, protože ona chodí spát po půlnoci, stává ve 4 hodiny a celý den je s těma dětma v kole, že jo, a bylo jí 30 a byla úplně unavená, nedokázala dojít do města, nedokázala nic. Ano,
Když je nějaká nemoc, tak naše děti ještě neměly paralen, neměly acylpyrin, neměly nic. Jo. Pracuji jako dětská sestra v nemocnici a já vlastně to vidím v zaměstnání v té nemocnici, když jak je všecko drahý, že ty léky stojí strašně moc peněz a lidi si neuvědomují, že jde i přírodní cestou se vyléčit, což nestojí takřka nic, jenom víc úsilí a nepředávat tu svoji nemoc na ty lékaře. Oni jsou zvyklí to hodit na ně a tím pádem se toho zbaví a čekají, co s nima udělají. Člověk musí sám se snažit, protože ty léky jsou úžasně drahý a ta společnost na to v dnešní době nemá. No. Celý mládí jsem byla nemocná, hlava mě bolívala už od takových 20 roků, že jsem zůstávala při té migréně bezvědomí, pak se přidal žlučník, ohromný bolesti. Každých 14 dní jsem nesla tašku léku. To se stáhlo až do těch 63 roků a v těch 63 roků jsem měla kyretáž, no a musela být velká operace. Už jsem věděla, že mám rakovinu. Jak se řeklo, rakovina do 2 roků každý pryč. Tak jsem s tím taky počítala, že jo. V tu dobu jsem se dala na tu makrobiotiku. No a během tak půl roku mě přestaly záchvaty, ta hlava ustoupila a já vám můžu říct, že jsem 7 roků nebrala žádný tablety. A chutná vám to? Chutná. Ono by vám to taky chutnalo, kdybyste si zvykli. Je teda fakt, že ze začátku jsem si řekla, tak než tohle budu jíst, radši umřu. No ale zase jsem jedla. No skutečně já můžu říct, že od těch 63 roků mám ten život mnohem lepší. A chtěla bych si ještě pobejt. A kolik je vám roku? 80. Už pryč. V létě takhle někdy takový tichý dešť, to zalezu na seno, když je čerstvě osušený seno, tak lehnu na seno a to je pohoda. Poslouchat takový prší, ale že ta sedě. Poznám teda také, který dříví jako oni, že jo. Poznám smrku od modřínu a půka. Při práci v lese si spíš odpočnu, než bych se unavil. No, dneska jsem si udělal salát z těstovin s černýma fazolema, zeleninou mrkev a cibulová nať. Mě to prostě těší něco dělat a mám přitom pohyb. Než bych jít třeba sedět do hospody nebo někde, no tak radši tuhle budu něco dělat. No, tak to já to nějak nezkoumám, z čeho beru silu, prostě ji mám a nemyslím si, že jsem nějaký slabší jako fyzicky, než proti těm, co to maso jedí. To jako klidně ním stačím. Kde berete energii? Vemte si, že člověk tím masem nebo něco, tak zhruba polovinu, možná 2/3 energie člověk spotřebuje na to trávení, je člověk utáhlej. Jo? Když to tady, když jíte takovou tu lehčí stravu, no tak to trávení a to zažívání je daleko lehčí a cítíte se lehčejc, no. Takových dobře 10 let mě bolelo v zádech. Každý mě říkal, to máš z traktoru. Tak jsem si říkal, no to není možné. Až pak jsem se seznámil teda s touhletou stravou, říkám si, no a během 5 minut jsem pochopil, jak je to velká věc, jo, ale musím říct, že tak během 3 měsíců mě v těch zádech přestalo bolet, tak jsem si uvěřil, že jako to teda funguje. Já jsem dneska uvařila oves s hráškem, květákový karbanátky z tofu a ražněčí z pšeničného masa. Se zdravou stravou jsem se seznámila až před 8 lety, protože jsem byla zamilovaná do svého manžela a ten se snažil vždycky, když za mnou přišel, něco dobrýho uvařit. Mě to vůbec nechutnalo. No a pak jsem se to učila, protože
protože jsem ho měla ráda a chtěla jsem, aby on měl rád i mě. A dělala jsem to prostě pro něj s láskou. A tam je to dobrý? 18 roku jsem se nedotkla ničeho, co předepisují lékaři, ani žádné vitaminy, ani minerály, nic. Jenom co já nevím, ale co mám zaznamenaný a co jsem si dělala dokumentaci, tak je to 64 chorob, které se nám podařilo tady v tom okolí zlikvidovat, buď úplně, anebo do značné míry. A začalo to těma nejjednoduššíma. Chronické rýmy, chronické angíny, chronické otitidy, záněty středouší, chronické bronchitidy, astmata, žlučníky. Štěstí je to, že jsem vůbec na světě. Štěstí je to, že jsem přišla na to konečně, jak žít. A největší štěstí je v tom, že jsem schopná to předávat druhým a že to berou. 300krát, někdy 500krát, někdy až 1000krát. Hlavně proto, aby se rozproudila lymfa. To je záruka, že pak člověk má vynikající imunitní systém. A můžu se zeptat, kolik je vám roku? Příští rok mi bude 70. A lehnete si někdy přes den jako z únavy, nebo ne? Já nevím, to až mě bude 100 snad, ne? A co se vám nejvíc líbí na životě? No práce. Práce, děti přijdou a aby bylo zdraví, aby všecko bylo dobrý, i ta politika aby byla dobrá. Nelíbí se mně, vám jo? Já mám vlastně to největší bohatství, protože mám někoho, kdo mě má rád. A mám 2 zdraví děti a to je úplně to nejdůležitější, co máme, když nejsou třeba peníze. V životě nejdůležitější. Nehonit se za penězma, ale tak nějak žít s tím, co nám příroda nabízí. Věřím v takového boha přírody. Protože to, co je kolem nás, to je součást toho božství, to je ta příroda, co nám nabízí jako ke všemu, jo, k tomu životu. A s tím umět žít, tak to je to, podle mě, to je to božství, dokázat se s tím ztotožnit. Já si myslím, že než lidi dokážou zničit přírodu, že se zničí sami. A bolí vás někdy něco? Někdy mě bolí srdce, když vidím mladí lidi, kteří jsou zbytečně nemocní, jenom proto, že propaganda do nich a reklama do nich cpe, aby se živili a žili tak, jak to je proti jejich zdraví.